Vítejte u sledování jednoho z mých tutoriálů. Dneska si ukážeme, jak získat polep, který někdo nasdílel, a nalepíme si ho i na auto. Začneme teda u mě na profilu, kde si ukážeme, který polepy budeme hledat. V uživatelských polepech jsou ty, co vytvoříte, a nám jde o tyhle čtyři, tenhle je ze dvou částí, tady je to v celku. Tady ten bordílek, ten už nás teďko nezajímá. Tak teď z toho vyskočím a přepnu se na jiný profil, abyste to viděli ze svýho pohledu. Čáry máry a jsme utíká. Tady si ukážem. Takže nejdřív si dáte tady GT, moje menu, reklamu shodíme, vybereme přátelé, najdeme si Pepe Pilot 78, no jo, úplně na dně. Ten poslední. V záznamu aktivit to najdeme jenom, když je to čerstvě nasdílený, pak to uteče, takže my si dáme galerii. Tady je další podvýběr. My si vybereme polepy a tady máme ty čtyři. Takže po jednom si je rozkliknem. Ze zvyku dáme like, to dělá každej, přidáme si to do sbírky, přece si nebudeme stahovat, co se nám nelíbí. Vyskočíme kolečkem a uděláme to takhle i s těma dalšíma. Tady vy vlastně vidíte jenom ty věci, které jsem já nasdílel, není to úplně všechno, co mám v galerii já, jenom to, co je sdílený vlastně. Takže stažený to máme, vyskočím, vlezeme si do editoru vzhledu, máme nový, otevřem si nějakou tu paštiku. Dáme vybrat polep, karoserie, přidat vrstvu, doleva, paby ne, tady všech uživatelských to není, tam to mám já, vy to máte stažený tady ve sbírce. A tady máme, tady jsou, 1, 2, 3, 4, dáme tam tenhle třeba, vypadá tamhle, tady si ho roztáhneme, zakulatíme podle toho kola, není to zakázaný, dá se to roztahovat, otáčet, zrcadlit, to já nezakazuju, všechno je gumový, vyberem barvu a máme hotovo. Tak, takhle to může vypadat krásně, může to vypadat i líp. A děkuju za zhlídnutí, snad vám to pomohlo. Ahoj!